Luz Maria. Její matka se prý jmenovala Z minulého Rosa. dílu. Stejné jméno, jaké jste dal své dceři. Snaží se mi odloudit malou. Chce, aby ji měla ráda raději než mě. Ale- Chce mi ukrást lásku Marie Rosy. To je absurdní. Proč by to dělala? Sotva jí zná. Já vím, co říkám. Slečno Mirto, představuji vám Fefu, vaši novou pradlenu. Ztrácíš trpělivost velice snadno. A člověk, který nemá trpělivost, nemůže jednat s dětmi. Takže je mi líto. Ale ode dneška není Maria Rosa v tvé péči. V hlavních rolích v českém znění Kateřina Hrachovcová, Filip Jančík, Jaroslava Brousková, Jiří Knot, Bohdan Tůma, Ilona Svobodová, Tereza Veldová, Bohuslav Kalva, Lucie Kožinová, Jana Mařasová, Ivana Měřičková. Myslím, že jednáš ukvapeně, miláčku. Dovol mi... Nedovolím nic. Moje dcera je pro mě vším, Mirto. Dlouho jsem byl schovívavý. Už jsem se rozhodl. A kdo se tedy o ní bude starat? To ať si rozhodne sama. Mario Rosso? Pluste si to tady, ti vedu dceru. Chci ti ji svěřit. Chci, aby ses o ní starala ty. Děkuju. Teď už si můžeme hrát. Slyšel jsem tam zvenku nějaký povyk. Je malá v pořádku? Něco se stalo? Ne, jen výměna názorů s tou ženou, co se o ní stará. To mě nepřekvapuje. Ta slečna vypadá jako četník. Tak když přicházela na svět, určitě poprosila Pána Boha, aby nebyla lehtivá, aby se nikdy nemusela smát. Očekávám, že to vezmeš zpátky. Naopak. Teď je to v nejlepším pořádku.
Mám snad propustit Oféliu? Naprosto jí důvěřuju, přivezla jsem jí ze statku. Jestli nechceš, tak ji nepropouštěj. Dej jí jinou práci, ale o dceru se starat nebude. Starala se o ní přece celou tu dobu a nikdy se nic nestalo. To teprve teď, když se tu objevila. Právě proto, že poznala Lucecítu a ví, že je to milá a něžná osoba, může srovnávat. Je logické, že se jí znelíbí ta despotická a chladná Ofélia. Ale nemůžeš Kdyby přece si měla tak ráda, jak říkáš, souhlasila by si se mnou. Ty chceš zpochybňovat moje city. Také mi zakážeš, abych se přibližovala k malé. Ty víš, že ne. Vychovala si ji od narození. A já ti k tomu dal veškerá práva. A proto bych byl rád, kdyby se schovala jako skutečná matka a sobecky nežárlila. Mirto, měla by si souhlasit s tím, že dceru bude vychovávat ten, s kým je šťastná. Ještě pár takových prásknutí a přijdeme o dveře. Teda, ty ženy jsou komplikované, že? Z každé situace hned udělají problém. Tohle žádný problém není, protože už jsem rozhodl. Má dcera bude s tím, s kým má opravdu být. Bude s někým, kdo je něžný, kdo je ochotný a bude si s ní hrát. Podle toho, jak to říkáte, se mi zdá, že mluvíte o Lucecítě. Lucecíta je něžná a milá a moje dcera s ní bude šťastná. Vlastně si myslím, že by s ní byl šťastný každý. Tak a teď si hezky čistá a voňavá. Ukaž. Takové maličké nožičky. Vypadají jako nožičky popelky, ne? Tak to pro tuhle slečnu budeme muset najít nějaké pěkné střevíčky. Ukaž. Tak. A teď ti oblékneme nějaké pěkné šaty, abys vypadala jako opravdová princezna. Počkat. Které šaty by ses chtěla vzít? Tak? Chci ty zelené s mašličkami. Tyhle? Ano, tyhle. Tyhle. Dobře. Tak je slečince oblékneme, tak? Tak, tady. Počkat. Tak. A teď, tak. Strč hlavičku sem. Ano. Podívej, Katalína se zakryla ručníkem. No ano. A víš proč? Aby si všichni mysleli, že se taky umyla a ne, že je to panenka Špindíra. Tak, zatáhni bříško. Tak, dobrý. Pojď, Katalíno. Pojď. Opatrně. Tak a učešeme tě. Tak. Učešeme tě. Tak. Mario Rosso. A jméno ti vybral tatínek? Jmenovala se tak babička. Tvoje babička? Babička Maria. Aha, ano, jistě. A to druhé jméno máš také po někom? Ne, ale tatínek říká, že když jsem byla malá, byla jsem jako růžička. Kéž bych tě tak viděla. Ukaž. Vypadáš jako růžička pořád. Jako krásná růžička, která teď bude vyrůstat se mnou. Ano? Krásná. Nic mi neříkej. Je to tvoje vina, Ofélio. Jak tě vůbec mohlo napadnout pokusit se ji uhodit, když víš, jak na dceři Gustávo visí? Když mě nenapadlo, že mě uvidí. Ani tak si to neměla dělat. Jenže začala křičet, chtěla zpátky za Lucecítou a vy jste mi řekla, že to nesmím dovolit. Měla si ji nějak zabavit, aby na tu holku rychle zapomněla.
Nemohla jsem ji přesvědčit, musela jsem ji od ní odtrhnout a odtáhnout ji skoro násilím. Dovedla si věci do extrému. A podívej, co jsi způsobila. Gustavo odmítá, aby ses o ní starala. To znamená... že mě propustíte, slečno Myrto? Po tom, co jsem pro vás udělala? Nevěřím, že byste to udělala. Po všech těch letech. Zůstaneš tady. Starej se o prádlo Marie Rossi nebo o něco, dokud to nepřijde. Možná to bude trvat krátce a vrátíš se na své místo. Slečno Myrto, proč ji nepropustíte? Propustit ji? Teď? Ho. Ale ovšem, nikdo vás nemůže nutit, abyste doma měla služku, která se vám nelíbí. Propuste ji a bude to. Mrtvý pes přece neštěká. Přece tu vládnete vy. Nebo ne? Kéž by to tak šlo. Co vám v tom brání, slečno Myrto? Propuste je obě. Modestu i Lucecítu. 2 služky určitě najdete snadno. Není to tak jednoduché, jak si myslíš, Ofelio. Mám svoje důvody pro to, abych jednala takto. Dopustila se z chyby. A mě nech, abych to napravila po svém. Promiňte. Teď je štěstí na její straně. Ale však já ho zase obrátím proti ní. Něco udělám. Nějakým způsobem se jí zbavím. A musí to být navždycky. Lucecíta je teď určitě hrozně šťastná, že konečně může být se svou dcerou. Starat se o ní, líbat jí. Kde pak je? Chtěla bych ji vidět. Právě teď je s malou na náměstí. Šli spolu na procházku. Jak jí oblékla. Vypadala jako princeznička. Určitě je strašně pyšná. Zářily jí oči. Bylo to dojemné, když jsem jí viděla jít na procházku jako matku a dceru. A to jsou. Odnosila ji v bříšku, přivedla ji na svět. Jenže jí to nemůže říct. Ano. Teď má alespoň útěchu v tom, že se o ní smí starat, být s ní, jak sama chce. To je dobře. Modesto, a co tamto? Co pan Gustavo? Ten jí bránil, stál na její straně. To, že jí svěřil dceru, je velká věc. To ano, ale neprojevil o Lucecítu zájem v jiném smyslu? Myslím tím, jestli se mu líbí, jestli ho přitahuje, jestli... Ne, Karuko. V tomhle smyslu nic. Naopak zdá se, že je mu zcela lhostejná, víš? Naprosto lhostejná. Je tak milá. Ten dojemný pohled, když jsem jí přivedl Mariu Rosu. Ale proč mi děkovala? To já jí měl poděkovat. A v ten večer, co mě vedlo k tomu, abych ji objal? Co jsem to cítil, když jsem ji k sobě přitiskl, aniž bych o tom uvažoval, aniž... Bože můj, proč na ní myslím? Proč tak toužím vidět jí? Proč tak toužím jít za ní? Co to se mnou je? Co to se mnou Lucecíta dělá? Ne, to je absurdní, ta dívka se mi nemůže líbit. A přece jsem posedlý tím smutným výrazem v jejich očích, když se na mě dívá. Její hlas mě rozechvívá a já nevím proč. Určitě tam teď bude. V pokoji Marie Rossi. Je tam sní, než usne. Ne. Nesmím tam chodit. Nemůžu dělat hlouposti, jako bych byl dítě. Je to zvláštní, nedává to smysl, ale... Však ono mě to přejde. Musí mě to přejít. Dneska jsem prožila nejšťastnější den svého života, Modesto, za celá léta.
Myslela jsem si, že jako by mi srdce snad mělo vyskočit z hrudi z tolika štěstí. Není divu, umím si to představit. Ne, to nemůže být pravda. Bylo to tak hrozné, když jsem se musela vzdát Marity. Ani nevíte, jak těžko se mi říkalo, aby odešla, aby za mnou už nechodila. A ona tomu chudinka vůbec nerozuměla, že? Ne, ta Ofélia ji odvlekla násilím a já, Modesto, stála jsem tam bezmocná a bylo mi, jako bych měla umřít. Měla si mě zavolat. Ne, měla jsem být sama. Myslím, že Bůh chtěl, abych tam tak zůstala. Protože za chviličku, když jsem si tu udělala nějakou práci, najednou se otočím a stojí tam oni dva. Gustavo ke mně přistoupil a povídá mi, tady ti vedu dceru. Kdyby tak věděl, že mi vede mou vlastní dceru. Jo, a dneska jsem se úplně vznášela, jako na obláčku. Srdce se mi asi rozplynulo štěstím. Musíš si na to zvyknout. Teď se o dceru budeš starat ty. Ano. Hrozně se těším, co všechno budu dělat. Dneska jsem jí pomohla s koupáním. Poprvé v životě jsem jí viděla celičkou nahou, jak jí Bůh tenkrát přivedl na svět. A jak vyrostla, že? Ano, ani se mi nechce věřit, že je to ten samý živý uzlíček, který jsem držela v náručí, když se narodila a že je to samé dítě. A k tomu je tak krásná, je nádherná, není krásná, anebo mi tak připadá, protože jsem její matka, že jo? Matky si vždycky své děti přikrášlují, ale je to pravda. Je moc hezká, miloučká a něžná. Ano. Mohla jsem všechno. Vykoupat ji, obléknout, navléct jí punčošky, botičky a ona byla tak krásná, jenom se usmívala, dívala se na mě a s každou věcí, co jsem jí oblékala, mi to připadalo jako zázrak, opravdu, jako zázrak. A každou minutu jsem děkovala Bohu a Paně Marii a všem to, že konečně můžu být s ní, že můžu... Připadalo ti to nemožné, viď? A vyšlo to. Bylo by báječné, kdyby Marita věděla, že jsi její matka. Kdyby tě pan Gustavo zase miloval. A kdybys v tomhle domě zase měla místo, které ti patří. To by bylo jako dostat se do nebe. Mohlo by se to stát, Lucesito. Mohlo by se to stát. Pane doktore, vy si myslíte, že jsou ty léky nezbytné? Já se upřímně řečeno cítím dost dobře. No, v případě, jako je ten váš, je lepší nedůvěřovat jen pouhému zdání. Berte dál tyhle léky podle mého předpisu. Pane doktore, řekněte mi, je možné, že by se člověku, který trpí amnézií jako já, paměť už nikdy nevrátila? Je to možné. Není to sice nejběžnější, ale jsou i takové případy. Chápu, ale nesnesl bych, kdybych neměl naději, že se jednoho dne vyléčím, pane doktore. Bez naděje bych to nesnesl. Nemocní jako vy si zpravidla vytvoří základ pro nový život. Myslím tím, že si vykonstruují minulost na základě těch několika málo vzpomínek, které se jim zachovaly, a na základě údajů, které jim poskytnou příbuzní. Ovšem, že v té minulosti zbudou navždy bílé mapy. Místa, která budou navždy prázdná. Celá moje minulost je bílá mapa. Vím jen a velice zhruba jen to, co mi řekla Mirta. Neboť ti, co mě znali, nebo se mnou kdy žili, buď zmizeli, nebo zemřeli. Takže si ani nemůžu vytvořit či vykonstruovat minulost tak, jak říkáte.
Já slyšel jsem o té nové metodě, takzvané hypnoze. Prý má dobré výsledky. Mohl byste to zkusit? Pokud ne, znáte někoho, koho byste mi doporučil? No, víte, je to bohužel nevědecká metoda. Zatím se nic moc nedokázalo. Doktore, mě to nevadí. Ať už je pravděpodobnost malá, nemám co ztratit. Chci se té metodě podrobit. Prosím, odveďte mě k někomu, kdo by mě zhypnotizoval. Povím to radši vám. Myslím si, že máte víc zdravého rozumu než Lucesita. A ti ani nenapadne udělat s Gustávem to samé, co s dítětem, protože to jí doopravdy nedovolím. Rozuměla jste mi? Lucesita se nechystá nic dělat. Nemyslete si... Já jí nevěřím nos mezi očima. Na začátku se tvářila pokorně, protože měla radost, že tu dostala místo. Přijala jsem ji pod jednou podmínkou. Jasně jsem jí řekla, že se nemá přibližovat k Marii Rose, ale i přesto... Jak jste si mohla myslet, že zakážete matce přibližovat se ke své dceři? Není síla, která by jí v tom zabránila. Jí na dceři nemůže záležet. Nesnažte se mi namluvit, že ji má ráda, i když ji přitom 5 let neviděla. Ta holka je pro ní přece úplně cizí. Poslyšte, Gustavo, vzdejte se té myšlenky. Ztrácel byste čas a ničeho nedosáhnete. Ale říkám vám, že... Promiňte, ale nemohu vám to doporučit. Tahle metoda hypnozy je pouhý podvod. Nevědomost. Padl byste do rukou šarlatánů, kteří z vás vytáhnou peníze. Poslouchejte mě. Ne. Vašemu uzdravení napomůže jenom čas. Ztratil jste paměť následkem zranění, potvrdem nárazu. Paměť se vám přece nevymazala jen tak z ničeho nic. Během konverzace. Ne. Kdyby to tak bylo, hypnoza by měla svůj smysl. Zkusit se probrat vaší myslí, zjistit příčinu. Ve vašem případě ne. Nezneklidňujte se tolik. To se vám lehko řekne, doktore. Když se nad tím zamyslíte, zjistíte, že mám pravdu. Vaše žena zemřela a máte jen dceru. V té minulosti už není nikdo, kdo by vás mohl zajímat. Jenže tím si nejsem tak jistý. Pokud jste dosud nenašel žádný náznak, tak to tak musí být. Krom toho, předpokládejme, že byste byl jeden z těch těžkých případů. Chcete strávit zbytek svého života hledáním něčeho, co nikdy neexistovalo? Nepřipadá vám lepší upnout se na přítomnost, skutečnou a příjemnou? Najít si nový život, prožít nějaké nové city, lásku? Snad máte pravdu, doktore. Snad máte pravdu. Je vidět, že nevíte, co to je být matkou. Ten cit žije uvnitř, v srdci a v krvi. Rodí se s dítětem a umírá s matkou. Je to jediná láska, která přežije čas, vzdálenost a všechny hořkosti života. Nepřišla jsem si povídat o hloupostech. Zajímá mě jedna jediná věc. Lucesita si přivlastnila dítě a tím chce přilákat i otce a to já jí nedovolím. Není pravda. Jak to můžete tvrdit s takovou jistotou? Protože jsem s ní včera mluvila. Smířila se s tím, že se bude starat o dceru. Že její láska jí stačí, že nic víc nechce. Že si to zařídila, aby se vídala s Gustávem a povídala si s ním, kdykoliv to jen jde. To také není pravda. Ale naopak, snaží se mu vyhýbat. No tak, Modesto, já přece nejsem hloupá. Ne. Vy si myslíte jen to špatné a máte zlé představy. Myslete si, co chcete. Ale ať se mu neplete do cesty. Ať se o to ani nepokouší. Ale opakuji vám, že se ho nijak nesnaží znovu získat. A i kdyby se snažila, měla by plné právo. Hele, Modesto! Udělala jsem pro Gustáva hodně. Už víc než 5 let se zoufale snažím, abych si ho získala. Jestli ho ztratím, nebude mi už na ničem záležet. Takže byste měla Lucecitě říct, aby mi uhnula z cesty. Jestli ji máte opravdu ráda, tak jí to poraďte. To má být výhruška? Berte to, jak chcete. Už jsem vydržela dost.
Mnohem víc, než jsem si myslela, že snesu. A nikdo z vás neví, čeho jsem schopná. Klidně si myslete, co chcete, slečno Myrto. Ale ujišťuju vás, že se mýlíte. Lucesita vám dala své slovo a dodrží ho. Mýlíte se, pokud si myslíte, že by něco úkladně připravovala, že by si myslela, že... Vám to připadá málo. Co? Zařídit to tak, aby jí Gustavo svěřil dceru? Aby se postavil proti mně, jenom aby jí vyhověl? Pán to neudělal proto, aby vyhověl Lucesitě, ale své dceři. Dobře víte, že Maria Rosa nechtěla být s Oféliou. Protože Lucesita jí toho spoustu napovídala. Kdo ví, jaké strašné pomluvy tomu dítěti napovídala o Ofélii i o mně. Ne. Lucesita by nebyla schopná otrávit duši své dcery. Udělala jen to, že ji zahrnula láskou, chovala se k ní s něhou. Já se k ní taky chovala tak. Ne. Promiňte, ale vy jste na ní byla příliš přísná. Možná se snažíte, aby to vypadalo jinak, ale děti poznají slovo nebo pohlazení, které je naprosto upřímné. V takových věcech nemůžete dítě oklamat. Ale co? Stejně mi na té malé holce nezáleží. Ať se o ní klidně stará, ať si ji hlídá, jak jen bude schopná. Ale jestli si Luz Maria myslí, že se dostane byt jen o krůček dál, než je teď, tak se moc plete. Rozumíte mi, Modesto? Moc se plete. Ujišťuju vás, že to vůbec nemá v úmyslu. O tom vás ujišťuju. Moje trpělivost už dosáhla své meze. Ať mě radši nerozčiluje, ano? Jestli kvůli ní neuspěju, tak za sebe neručím. Musíš si nechat stříhat nechty, broučku, protože jinak by ti rostly a potom bys vypadala jako kočička. Mňau, mňau. Jako ty, co pořád chodí Modestě do kuchyně a ona neví, jak se jich zbavit. Ukaž. Tak. To je ale krásná ručička. Tak, je čistá, hezonká. Tak. Mě už to nebaví. No, hele, už zbývá jenom jeden. Pak druhá ručička. Chceš vyprávět pohádku? Ano. Dobře, tak jakou? O kocourovi. A kocour v botách. Kocour v botách? Ale tu já neznám. Není těžká, tatínek ji zná. A jak to je? Už si nepamatuju. Ne. Tak to si budeme muset vymyslet nějakou jinou pohádku, protože tuhle... Dobrý den. Dobrý den. To je ale hezká maminka. Proč se na mě tak díváš? Vypadáš tak jako mladá maminka se svojí dcerkou. Ona není máma. To já vím, ale nelíbilo by se ti mít maminku jako Enrique, prosím, takhle se Marity neptejte, ano? Co je na tom špatného? Já se jenom ptám, jak šťastné by děti byly, kdyby měli maminku jako si ty. A co teprve tatínek? Vy s tím vážně nedáte pokoj? Nemusíte náhodou pracovat? A zdá se, že dneska se nikomu nezalíbím. V pracovně nikdo není, tak hledám šéfa a najdu ho s doktorem, jdu sem a ty mě vyhazuješ. Dneska opravdu nemám šťastný den. Enrique? Šéfe, zdravím, já čekám na vás a v dobré společnosti. No, když už se tak zdržel, tak jsem tu zatím... Ale mohl jste klidně začít sám. Včera zůstalo nezapsaných 5 dodávek kukuřice. Také jste nezaregistroval ty 2 klisničky. Pravda. Já na to úplně zapomněl, ale hned to napravím. To vidím. Dobře. Já odcházím. Doufám, že s tím vším budete hotov ještě před polednem. Ano, ovšem, šéfe, ano. A teď hned to dám do pořádku. S dovolením. Modesto! Modesto! Přišel jsem otrapovat. Co je, jste bledá? Není vám dobře? Ne, to nic není. Co si přejete?
Víte, Modesto, dneska jsem z domu odešel velice brzy a nestihl jsem se nasnídat a mám hlad. Neměla byste tady něco na zakousnutí, než se dám do práce? Samozřejmě. Připravím vám míchaná vajíčka. Posaďte se. Ne, nemůžu. Šéf mi dal spoustu práce a k tomu se na mě zlobí, protože jsem včera něco nedodělal. Ale když nenaplním žaludek, hlava nepracuje. Tak vám tedy dám chléb a maso. To vás zasytí. Moc krát děkuju, Modesto. Až budu psát mamince, tak jí povím, že máte zlaté srdce. Že jste na mě strašně hodná. I já mám syna daleko. Dokonce se mi tam i oženil. Byl velmi dlouho sám, chudáček. Studuje medicínu. Bude z něj pan doktor. Proč nejste s ním? Aby tu Lucesita nebyla sama. Je jako moje dcera. Už brzy si o ní nebudete muset dělat starosti a budete moci odjet za synem. Proč myslíte? Každým okamžikem, Modesto, brzy požádám Lucesitu o ruku. Jsem do toho děvčete blázen. Mohu vám dát jednu radu? Nestrácejte čas. Proč tohle říkáte? Protože Lucesita si vás nevezme. Co? Že jsem ošklivý? Ne, tím to není. Ona by si nevzala ani vás, ani nikoho jiného. Neříkejte, že chce zůstat svobodná. Ne, ale zamilovat se nechce. Dobře, ale nejde přece o to, co chce nebo nechce. To když přijde, tak to přijde. Když láska zavolá, kdo by zavřel dveře? Na tyhle dveře asi budete klepat do nekonečna. Neotevřou se. Dobře, tak já zabuším aspoň lehce, pro každý případ. Tak dobře. Nezapomeňte, co jsem vám řekla. Udělal byste líp, kdybyste se zakoukal do jiné. Tak to ale nepůjde. Modesto, Lucesita je tak krásná, tak milá, že oči i srdce se točí za ní, aniž si toho člověk všimne. Tuhle jsme si spolu povídali a ona mi vyprávěla, jak žila na venkově a jak přišla do Limy se svou matkou. Musím přiznat, že jsem byl z toho dojatý. To chápu. Mě také dojímá, když si na ty časy vzpomenu. Víte, to je ale náhoda. Zítra má narozeniny. Lucesita má narozeniny? Ano, dneska ráno jsem si na to vzpomněla. To je dobře. Dobře. Děkuji za upozornění. Moc krát vám děkuju. Připravím nějaké překvapení. A to tedy bude, to uvidíte. Vidím, že ti Lucesita stříhá nechty. Teď máš ručičky jako princezna. Ano. Patičko. Poslyš, jsi spokojená, že se o tebe stará Lucesita? Je hodnější než Ofélia. Nikdo tě neobtěžoval? Víš, koho tím myslím? A ne. Kdyby ano, tak se mi to nebojí říct, protože nesmí se chovat ošklivě. Nechci, aby si byla smutná. Tak a teď zase půjdu pracovat. Omluvte mě? Vidíš, papá je na tebe hodný, viď? Nechce, abys byla smutná. Víš co, broučku? Počkej tady chviličku, já hned přijdu. Ale ať to netrvá. Nebude mi to trvat. Chvilku. Dobře. No. Lucesito. Ne, radši přijdu potom. Vlastně vy teď asi máte práci. Ne, to nevadí. Co potřebuješ? Víte, jde o Mariu Rosu, pane.
Co pak je? Doufám, že s ní nemáš nějaké potíže, ne? Už od pohledu vypadáte, že spolu vycházíte. Ano. Proto jsem chtěl, aby ses o ní staral. Ano, ne, nemám s ní vůbec žádné potíže. Maria Rosa je milá holčička a není s ní práce. Co tedy? Víte, možná vám to bude připadat divné, ale nemohl byste mi prosím vyprávět pohádku o kocourovi v botách? Co, prosím? No víte, ona chce, abych jí tu pohádku vyprávěla. Chce ji, ale já ji neznám. A tak jsem si myslela, že zkrátka, že by to bylo dobré, kdybyste mi ji pověděl a já bych ji pak mohla vyprávět jí. Aha. Takže teď bych měl vyprávět pohádku já tobě. Ne, jestli nechcete, tak ne. Ne, to je v pořádku, to nevadí. Ne, já ti ji povím. Ale posaď se, protože je trochu dlouhá. Tak. Kocour v botách. Takže kdysi byl jeden mlynář. A ten měl 3 syny. Jeden byl líný. Ten druhý byl hloupý. A jeden byl velmi moudrý. A jednoho dne se... Mama! Moc se na tebe zlobím. Postavila jsi z hlavu a Ofélia přišla o práci. Ona se o tebe musí starat. Musíš říct tatínkovi, že chceš, aby se o tebe zase starala. Rozumíš? Jinak se na tebe budu moc zlobit a nebudu tě mít ráda. Povíš mu to? No tak odpověz mi! Mario Rosso! Mario Rosso! A pak kocour vyzval čaroděje, aby se proměnil v myš a snědl ho. Přišla jsi za mnou? Nudila ses tam sama? Zeptej se, jestli by ti nepověděla pohádku o kocourovi v botách. Ty už ji znáš? Ano, už ji znám. Je moc hezká a povím ti ji, než ji zase zapomenu. Byl jednou jeden pán. Šéfe, já myslel, že jste venku. A já myslel, že jste tady a pracujete. Ano, promiňte, šéfe, ale zastavil jsem se v kuchyni, neboť jak jsem dnes odešel tak brzy, nestihl jsem se nasnídat a tak kdybych nic nesnědl, nedokázal bych se pak soustředit plně na práci. Že si to ale pořádně tajila, viď? Co? Odhalil jsem tvoje tajemství. Jaké tajemství? Že máš zítra narozeniny, Lucecito. Právě mi to řekla paní Modesta. Šéfe, nemyslíte, že bychom to měli nějak oslavit? Ano, ovšem. Musíme koupit dort a mohli bychom jít na výlet. To je dobrý nápad. Já vás zvu. Slečno Luz Mario, prosím, abyste přijala pozvání na zítřejší výlet u příležitosti vašich narozenin. Co říkáš, Lucecito? Přijímáš mé pozvání? Ne, děkuju. Ale proč ne? Počkej, mám nápad. Pozvu tebe a taky tuhle princeznu. Půjdeme, kam budeš chtít. Do Chorios, do Baránka, tak řekni ano. Ano, já chci jít. Tak výborně, jednou už jsem přesvědčila, teď ještě druhou. Co říkáš, Lucecito? Řekni ano, ať nás vezme na výlet. Vážně nevím. Vždy chybí to hlavní, šéfovo svolení, protože ten výlet bude zítra odpoledne a když půjde i Maria Rosa. Chceš jít? No, nevím. Ano, tedy hlavně kvůli Marítě. Tak tedy dobře, Enrique, vezměte si odpoledne volno a... Děkuju, šéfe, moc krát děkuju. Já se těším. Uvidíte, jak pěkně se pobavíme. Zítřek bude nezapomenutelný den. Nádherný.
Proč mi tak vadí, že si spolu vyjdou? Je směšné, že si tu otázku vůbec kladu. Enrique má plné právo se do té dívky zamilovat a Lucecita zase jeho city opětovat. Je ode mě sobecké zlobit se a bránit tomu, aby mezi nimi něco vzniklo. A vůbec, co ona ve mně vlastně vzbuzuje? Sympatii kvůli své něžnosti a dobrotě. Možná to též, co vzbuzuje v Marítě. Potřebu vyplnit samotu a nedostatek lásky, které oba zažíváme. To se mnou nebudeš mluvit? Mirto, nezačínej, prosím tě. Tak co? Mirto, jak je možné, že nechceš pochopit, že Lucecita má větší předpoklady starat se o malou než Ofélia? Buď spravedlivá a místo toho, aby si v ní viděla nepřítele, spolupracuj s ní, jako to dělám já. Snad máme oba stejný zájem na tom, aby byla Maria Rosa šťastná. A aby se s ní zacházelo jemně a... Ty nevidíš, že ta jemnost je součástí plánu, který si vzala do hlavy, aby se malé zmocnila? Mirto, a proč by to dělala? Protože za Mariou Rosou si ty, aby spadl do její léčky. Mirto, prosím tě, představuješ si hlouposti. Tvůj problém je, že jsi hrozně žárlivá a nedůvěřivá. Můžeš si říkat, co chceš, ale já nejsem hloupá. Ano, se mnou se nebavíš, ale s ní vedeš dlouhé rozhovory o samotě. Co to povídáš? Viděla jsem ji vejít do pracovny, když jsi tam byl. Vím moc dobře, jak dlouho jste byli spolu. Ráda bych věděla, co jste dělali. Mirto, tak dost, prosím tě. Kdybych ti to řekl, umřela by si smíchy. Ano, je to pravda, byl jsem s ní v pracovně a víš, co jsem dělal? Vyprávěl jsem jí pohádku. Dětskou pohádku. Ale ne, samozřejmě, ty nepochopíš nic, co je nevinné a čisté. Nebraň ji. Už mám dost toho, jak něco pořád se unavují tvé říkáš. scény, takže mě přestaň obtěžovat. Gustavo. Odejdi. Chci být sám. Za to, co mi děláš, ji budu nenávidět. Nenávidím ji ještě víc. Tak už jsi s tou pohádkou spokojená? Ano. Ano? Dobře, já ti přinesu mlíčko. Ne, neodcházej, nenechávej mě samotnou. Proč? Maminka Mirta se na mě zlobí. A proč pak? Už ji nebudu mít ráda. Vím, že není moje opravdová máma. Broučku, co to říkáš? Ofélia to jednou řekla a já ji slyšela. A takže kdo je opravdová maminka? Ona je teď v nebi, umřela. A ti, co umřou, už se nevrátí. Už ji neuvidím. Překlad Šárka Tymarová, zvuk Aleš Přibyl a Richard Tomíček, produkce Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Jindřiška Švecová. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným v roce 2003 vyrobila Česká produkční 2000 AS. De regreso a casa y poder descansar. Vino de los campos, vino de tan lejos, sin imaginar que el sol no brilla igual que desde una ventana.